A vítejte u našeho prvního tutoriálu, jak si udělat intro z Blenderu, jo. z Blendera. Dobře. Jo. Tom to ukáže. Jo. Also napřed si stáhnete tady Blender. My dáme linky do popisu videa. Jo, popisu videa. Tady si stáhnete, nevím, co tady potřebujete. A pak si ještě stáhnete ten Windows Movie Maker na čip. Tady. Ne, tady si to stáhnete. Jo, máme to všechno v popisu videa. Já to teď tady už mám. Tady Blender a Movie Maker. Dobře. Pak startujete normální Blender. Jo. A pak máte tady tohle, to dáte pryč. A omluvte si, kdy já nemůžu tak dobře říkat nějaké věci jak V a takové věci. Tak řeknu to asi space nebo takhle. Jo. Tak dobře. Napřed uděláte zpravou myš. Jdete na tohle tady a dáte N a dáte tady delete a tady taky a to uděláte všude. A pak máme tady takovou plochu, jaká vypadá takhle. Dobře, a pak dáme tady space a napřeme tady add text. Add text. Dobře, kdy to tady máme, tak máme tady takový text. A kdy udělám pravý na to a dáme N, nebo ne, nebo nevím. A tady pak napřeme u location 0, 0 a 0. A tady u rotation napřeme 90, že stojí text. A pak dáme zase N. A když to tady máme, tak dáme to F tady a dáme tady 0.02 a tady dáme 0.02 zase a tady dáme 0.15 a pak máme takový 3D. Jo. A pak jdeme na tohletou kouli a dáme tady tohle a tady takovou balvu. Já si teď vezmu, nevím, červený. A pak dáte tady, kde je shading, ten emit dáte na 40. Jo, 40. Dobře. Počkej. 0.40, takhle. A pak musíte jít na tu jinou kouli a indirect lightning na tohle a pak ten approximate. Dobře. A pak dáte zase space a dáte add kamera. Počkej, kamera. Pak máte tady takovou kameru. Tady dáte taky N a dáte tady zase 0, 0 a tady dáte nevím, taky a tam ty 2, že to je trochu vysoko. To můžete taky udělat s těma šipkama tady. Jo. A pak tady dáme 90, 0, 0. Dobře. A teď tohle si taky může tahat. Všechno se může tahat někam. A teď to dám trochu dozadu, tohle trochu nahoru. Počkejte. Takhle, jo. A teď. A takhle, když se dá view a pak kamera, tak se dostaneš do kamery.
jak to pak bude vypadat. Jo. A když to takhle máte, tak jo. A v tab, nebo tabulátor, nebo nevím, v tab se může tady něco napsat. Já teď tady napsu, nebo ne, napsu tady Máš tam tutoriál. Co? Máš tam 2 U místo O. A jo. To, Ne, tam je U. Dej U. No, tak. ne, počkej. Tutoriál. Tak dobře, kdy myslíš? Já jsem myslel, že... to nevá. Ne, nic. Tak, já jsem teď tady něco napsal a podívám si ještě, že to tam je dobře. Dobře. Teď to mám. A pak zase tohle, že ten space a dáte add plane. Že máte tady takový. To dáte jedno taky, nebo když máte ještě N, tak dáte zase tady nahoře 0, všude 0. A pak dáte S. A táhejte to úplně dlouhý. Dobře. A ještě jednou takový plane. A tuhle, kdy tady to máme, tak dáme teď tady nahoře nic, to se udělá šipkama a tady 90. A to si taky zase tahejte úplně. Počkejte. To si tahejte tady. Počkej. Počkej. Jdeme do kameru. Dobře. A když dáte teď F12, tak se to už trochu renderuje, nebo uvidíte, jak to pak bude vypadat. A v Escape se dostanete zase pryč. Dobře. A když teď chceme, že se to hejbá, tak uděláme tady, nevím, jdeme 40 a uděláme 2x A. A teď máme všechno tady. A jdeme, kde jsou ty klíče, dáme lock rod scale. A pak ten klíč. A to teď znamená, když máme 40, budou všechno, co tady je, tady, jak to teď stojí. A teď dáme tu kameru trochu takhle. Podíváme si teď do kameru. Jo, a teď dáme tady taky klíč. A teď když se jde zase do kameru, a teď se jde tady na play, tak uvidíte, že ta kamera se hejbe. A jo. Dobře. A teď máme tady tohle. Ano, to se může udělat všechno, co se chce. A pak uděláme 50, má to být tady. A 60 to má zase být tady. A jdeme zase do kameru. A dáme zase tohle. Teď uvidíme. Tady takhle. A tohle nahoru. A může se udělat, nevím, co se chce. A pak ještě dáme tady, že se to jde trochu dopředu. Dá se zase klíč. 90 to má zase být vezadu. Podíváme si ještě jednou. Dobře, to si stačí.
Teď jdeme ještě jednou do kameru. Ach, co jsem teď udělal? Do kameru. A takhle a uvidíme tady nahoru. Jo. Dobře. A teď jdeme tady u start 0. Start je 0. A konec je, nevím, kde já teď to udělám u 100. Dobře. A teď? A jo, se je v kameře a nevíte, jak se jde ven, tak dáte tady tohle a dáte kameru. A pak jste zase ven. Dobře. A teď, když jste hotoví, nebo myslíte, že to je hotový, tak jdete semka, tady teď tu na desktop, dám to na desktop a pak tady dáte accept a pak dáte tady animation a pak se to začíná renderovat. Dobře, nějak to jde. A uvidíme si, kdy to bude hotový. Zase jsme a nezačínejte renderovat. My jsme udělali chybu. Ne takovou velkou, ale nebo je velká, když se to... Ne, nemusíme. Tak skoro Vy to tady má. Ne, nic. Vy jenom musíte dát tady, kde stojí FPS, dáte 30 a tady, kde stojí PNG, dáte AVI RAW. A to je všechno. A pak dáte zase animation. Jo, a pak dáte animation a pak to bude zase. Jinak z toho budete mít obrázky. Jo, my jsme teď měli obrázky tady. Já vás to ukážu. Tady měli jsme teď 80 obrázky. To není tak dobře. Jo, dobře. Tak, to se teď zase renderuje a teď to bude, nebudou to fotky, teď to bude takový malý film, jaký se trochu bude lagovat. A teď asi taky slyšíte trochu, jak Honzin, Honza 95, nebo Honzin 95, nevím, jak Honza hraje Christmas House. Už mě to prostě nebaví. Jo, my to teď necháme rychle renderovat. Přiznám se, děláme už to po třetí. Jo. Každý tam byla chyba. Ne, my jsme to udělali jednou a tam byla televize a jo. Ne, to se přece nějak, to se ti sekl počítač přece, jak jsi to dělal. Jo, a pak tam byla televize a teď jsme udělali, ne, teď nebyla chyba, nebo byla chyba, ale my... Jo, neudělali jsme to prostě, neděláme to po čtvrtý, no ale... To ještě je to stejný jak předtím. Tak dobře. Dobře, teď to máme hotový. A teď dáte escape a teď to uděláte víc. Jo. A teď máme tady někde, jo. Tady máme teď náš intro. Počkej. On se ještě bude trochu lagovat, nebo tady ještě ne. Jo, on teď není tak dobrý. To se mu... my jsme to udělali rychle, ale může se to udělat taky úplně hustý. Nebo hustý udělat. Dobře. A teď startujete ten Movie Maker. A dáme tam desktop. A pak si hledáme, jo, tady ta AVI, to dáme tam. A pak ještě potřebujeme nějakou hudbu. Já teď si vezmu nějakou hudbu, jaký mám na desktop, já mám tady hudbu. Vezmu si teď nějaký, tady tohle. Ach, počkej. A když chcete, tak když máte takovou písničku, tak tak můžete, počkej, tady Options, Music Tools, Options, tak dejte tady, kde je startovaný, tam můžete napsat, nevím. Já teď tam napsám
Já chci to od 2 minuty. 2. Jo, napřete tam 2, nebo nevím co. Dobře, teď mám tady 2 minuty a pak... Ne, to jsou 2 sekundy. Já chci... co jsou teď 2 minuty? 120. To jsou vždycky sekundy. Jo, 120. Jo, mám teď. Máme to teď a pak jdete zase na tu první tady a pak jdete film uložit. Jo, uložit. Uložit. Jo, uložit. He? Nic. Ja. A pak to si uložte někde, kde to chcete. Já si to teď uložím zase na desktop a pak si to pamatujete. Intro. Teď bude intro. A pak se to tady ještě taky trochu načítá. A pak to máme. Teď to je tady hotový, teď to zažeme a tady to taky zažeme. A pak tohle už je to jenom ta AVI, jaký jsme dostali od Blenderu, to můžeme smazat. A pak máme tady to intro s tím, s tou hudbou taky. Na to podíváme. Jo, jde to. Jo. A já bych řekl, to byl náš první intro z Blenderu, jak se udělá intro. Tak a ahoj. Ahoj.